Ahoj, já jsem Monza, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát je to video, které se na mém kanále objeví, objeví, myslím, už třetím rokem. A to jsou mé tipy na knižní vánoční dárky. Mám tady, myslím, nějakých 20 knih, které vyšly v letošním roce, v roce 2023, s tím, že většina z nich jsou novinky, ale jsou tady i nějaké, které třeba mají nějaké nové vydání, ale to jsem tady vybral vlastně z nějakého jako jasného důvodu, který potom tady sdělím. A je to opravdu rozmanitý výběr. Snažil jsem se vybírat věci, které jsou jak ze světové literatury, tak z nějaké žánrovější literatury, tak z literatury, která je česká. Stejně tak z vlastně non-fiction literatury, tedy z literatury faktu. A zároveň i trochu, abych tak nějak postihnul všechny nějaké větkové kategorie, nebo řekněme od nějakých teenagerů nebo mladších prostě až po samozřejmě dospělé. Takže určitě se na to můžeme vrhnout. Rozdíl třeba oproti jiným videím bude trochu to, že tady nebudu o těch knihách mluvit úplně dohloubky, protože bych tady prostě byl do, do zítřka minimálně. Bude to spíš jenom takový jako právě tip na to, že tahle kniha vyšla, je určitě v něčem zajímavá, a pokud vás to třeba láká, tak si ji potom dál můžete vyhledat a něco zjistit. Ještě k tomu jsem navíc o mnohých těch letinách mluvil i ve svých předchozích videích, ne o všech, ale o některých ano kde se třeba dozvíte i víc. A rovnou teda ještě takhle na začátek dodávám, že tohle video, jak vidíte, je i na YouTube, ale můžete mě také předplácet na Hero Hero, kde bude nebo kde vychází různé bonusové materiály, bonusová videa a jsou tam také soutěže. To zdůraznuju především pro ty, kteří mě třeba teď začínají sledovat. A také tam chystám speciální silvestrovské video, které bude tak trochu navazovat na nějaká, ty speciální, na nějaká ta speciální videa, která bude ještě s Matyášem, ale bude to spíš hodně zaměřené na mě. A to je teda už opravdu v tomhle všechno, teď se na to teda můžeme vrhnout. Samozřejmě tohle video lze brát jako inspiraci, co koupit někomu jinému, ale také třeba co přát vlastně, nebo co si přát na Vánoce. Případně si to můžete samozřejmě koupit sami, nejen na Vánoce, ale kdykoliv. No, ale teď už skutečně k tomu hlavnímu a to jsou knihy. Začnu tedy jakousi světovou literární produkcí, kdy tady vyšly opravdu samozřejmě velké, velké množství zajímavých titulů na českém trhu obrovské množství přestože ten počet oproti třeba před covidovým letům je pořád vlastně nižší, ale i tak to nejde obsáhnout naprosto samozřejmě všechno, takže je to nějaký můj výběr a budu moc rád, pokud i vy do komentářů třeba mi něco doporučíte, co stálo za tenhle rok opravdu, co, stálo za to tenhle rok a co já jsem tady třeba nezmínil. Začnu útlou knížkou, která je od autorky, která minulý rok dostala Nobelovu cenu za literaturu. Ta autorka se jmenuje Ani Ernová. V češtině vyšla jako první její kniha Roky, která uh, měla i docela dobrý úspěch. Hostu se fakt povedlo to zrovna vydat ve chvíli těsně předtím, než ona dostala tu Nobelovku, takže teď najednou přišla možnost vydávat její další texty, které třeba nebyly tolik známé u nás, nebo obecně ona není zase tak známá u nás, teď už ano, ale nebyla. A já jsem tady vybral, protože vyšly dvě v tomto roce odní novinky, nebo jako v české vydání novinky, a to byly Pamět dívky. A potom velmi tenká knížečka Mladík a událost, která se vlastně, jak už to, ten název napovídá, skládá ze dvou textů. Tuhle knihu jsem vybral záměrně, protože... Já jsem nedávno viděl film, který byl natočený podle toho textu, který se jmenuje Událost. A je to vynikající, vynikající opravdu francouzský film, který dostal, dostal hlavní cenu v Benátkách, na Benátském filmovém festivalu, opravdu jako úchvatný, strašně, strašně silný, stylově velmi jako promyšlený film. A tady se to vlastně věnuje ty texty dvěma událostem. Ona Ernová kombinuje často takové autobiografické psaní s fikcí, je to takové vypořádávání se sama se sebou a s nějakými událostmi. Mladík, tak ten je vlastně o vztahu s mužem, který je o 30 let starší a ona vlastně tímto vztahem samozřejmě tu francouzskou společnost to své okolí trochu provokovala, v něčem pro ní byl ale hrozně důležitý a ten druhý text událost se věnuje jejímu potratu, který tehdy vlastně když otěhotněla, tak nebyl ve Francii legální a ona hledala možnosti tedy jako její provést. Dodnes je to pro ní obrovské trauma, což je i vidět v tom filmu, protože prostě jak i ta Ani Jernová popisuje dodnes, když někde čte o potratu nebo vidí někde jako potrat ve filmu, tak se vlastně od toho nedokáže vůbec jako odprostit a znovu se vrací do téhle velmi pro ní jako dramatické chvíle života. Velmi jako krátké, intenzivní, specifické texty, které vás, myslím, můžou zaujmout a Uh, opravdu jako je to autorka, která je velmi i přístupná čtenářsky, by dějí styl je specifický, on se projevuje už na jako jakémsi dělení toho textu, kdy to vidíte, že jsou také jako velmi úzké sloupce, uh, které se tak někdy jako um, opravdu jsou jenom nějakými poznámkami, někdy naopak jako rozvinutějšími úvahami politickými, filozofickými, sociologickými a tak dále. Takže tohle je můj určitě tip, které, knihu, kterou byste neměli minout, přestože je velmi krátká, tak si myslím, že má velký potenciál zasáhnout velké množství čtenářů. Pak samozřejmě nemůžu opomenout knihu Cormaca McCarthyho, která se jmenuje Pasažer, to je uh, poslední kniha tohoto amerického spisovatele, který uh, patřil mezi vůbec ty největší americké klasiky, uh, poslední moderní vrstvy americké literatury, uh, s tím, že Pasažer je kniha, která je, tedy jak už říkám, jeho poslední a trval mu velké množství času, než ji napsal, protože předtím vlastně vydal román Cesta, který se pro něj stal strašně důležitý v literární kariéře, kdy se tím jako dost proslavil, protože on přestože byl jaksi i oceňovaný kriticky relativně, tak ten zájem čtenářů nebyl zase tak velký, to se změnilo, proto už Pasažer byl skutečně očekávaným románem, velkým románem, který navíc ještě má jakési pokračování, které v Argu teprve vyjde. Je to kniha, která v něčem opravdu navazuje na to pozdější období toho Cormaca McCarthyho, kdy on na nějakém žánrovém půdorysu potom vlastně vypráví příběh, témat, které jsou mu blízké nebo které mu byly vždycky blízké, téma smrti, různých hranic a tak dále. No a tady ta hlavní postava, ten příběh se odehrává v roce 1980, najde ve vraku letadla ve vodě vlastně devět mrtvých lidí, ale ten desátý chybí a to všechno jako rozpoutá různou, různé události, takové jako dramatické, někdy méně, někdy ten karty, tady v tomhle románu už jako odbíhá že do takové jako meditativnosti, která je až taková snová, sireálná a což někoho hodně dráždilo a tak dále. Ten román vlastně v něčem třeba máte pocit, že už je možná až jako příliš, že už spoustu věcí by se hodilo třeba vyškrtnout, nebo že už tam by jako neměli být, je takový možná neurovnaný, ale pořád je to prostě velký jako McCarthy román, který, který, je v něčem jako završením všech těch jeho předchozích knih a, a, témat. Tady vlastně vidíte, že je to velmi jako zvláštní, neuchopitelný, melancholický román a tak dále. Takže určitě doporučuji tohle neminout, pokud znáte někoho, kdo miluje třeba americkou literaturu, tak jestli by někoho měl číst, tak samozřejmě kormeka McCarthyho. Neříkám, že přímo pasažera, určitě si najdete případně i jiné knihy, ale to je fakt pecka a, a vyplatí se mu věnovat pozornost. Mám ho strašně rád jeden z mých nejoblíbenějších autorů, takže tohle určitě nemůžete vynechat. Když jsme u té klasické americké literatury, tak samozřejmě musím zmínit nové vydání. Tohle je teda zrovna věc, která už Češtině bohužel jednou vyšla v naprosto příčerném překladu, ale teď Argo tohle, tenhle dluh americké literatuře splácí naopak velmi povedným překladem. Je to román, který. Je považován za jeden z nejdůležitějších románů 20. století, minimálně v angloamerické literatuře, a je to Bílý šum od Dona Delila. On právě Don Delilo byl stavěn vedle právě McCarthyho, potom Filipa Rota a Tomase Pinchna jako opravdu takový ten současný americký klasik. Don Delilo tady na rozdíl ještě od McCarthyho a Rota žije, stejně jako Pinchon. A Bílý šum jste dost možná zaregistrovali. Byl to teďka i nedávno film na Netflixu, který také působil v Lečem hrozně zvláštně, protože i prozy do Naděly jsou velmi, velmi zvláštní. Přebírají strašně moc z klasických amerických děl, třeba Faulknera a tak dále, a zároveň z děl absurdních, typu Samuel Beckett, což je. Opravdu jako velký hm, inspirační zdroj pro Donald Lila a některé věci, obzář potom třeba i ty pozdější, kratší, jsou hodně založené na takové Beketovské absurditě a není úplně lehké se s tím jako vypořádat čtenářsky, čtenářsky. Za to Bílý šum je docela rozsáhlý román, který bývá řazen mezi takovou postmoderní klasiku, přestože ne všichni s tím souhlasí a Don DeLille se tomu přímo brání. Ale minimálně samozřejmě reflexe některých témat, které se v postmoderní době a filozofii vyskytují, se vyskytují v tomto románu, ať už je to konzum, nové nějaké intelektuální smýšlení, jako myslím v akademickém prostředí ale samozřejmě ten konzum je tam jako strašně důležitý, ekologická krize, což je i teda jeden z vlastně takových bodů tohoto románu a všechny tyhle další témata ten román jako obsahuje, on to zachycuje takovou, jako, takovou středostavovskou rodinu, kterou potom jejich takový poklidný život naruší možná ekologická katastrofa právě, takový jako chemický mrak, který se dostane z jedné havárie, z jedné továrny. Něco, co zase není nějak jako vyloženě nepředstavitelné nebo něco takového, ale Don Delillo z toho splétá opravdu široký e, román plný různých hlasů, kteří, e, který, vlastně zachycuje právě tuhle e, společnost hlavně americkou, ale v dnešní době už jako globalizace e, to v nějakém smyslu samozřejmě můžeme brát e, nebo vstáhnout i na společnost jako minimálně tu západní jako celek. Takže říkám, jestli, jestli e, zase znáte někoho, kdo je e, nadšenec do americké literatury a má rád jako takovou tu e, Trošku těžší literaturu, náročnější, tak Bílý šum je naprosto jasná volba. To je opravdu fakt klasika, kterou by člověk měl znát, pokud se považuje za nějakého takového třeba náročnějšího čtenáře nebo něco takového. A obzvlášť teď, protože číst v angličtině to není úplně sranda. Tak obzvlášť teď v tom českém překladu si myslím, že to je naprosto jasný typ na to, co někomu darovat, po případě si samotnému koupit. V americké literatuře ještě zůstaneme, ale přesuneme se ke knize, která je v něčem žánrovější, v něčem čtenářsky přístupnější než zrovna ty dva romány, které jsem tady předtím zmínil. A to je kniha, která se jmenuje Slzy ostrý jak břitva, kterou napsal S.A. Cosby. S.A. Cosby jste možná zaregistrovali už v minulém roce, kdy tady vyšla v Argu také jeho kniha, která se jmenuje Asfaltová pustina. Tento v Česku do té doby nepříliš známý autor nakonec měl docela ohlas, ta kniha měla velmi dobrý úspěch, velmi dobré přijetí a proto se možná i Argo, nevím úplně ty pohnutky, rozhodlo vydat jeho další román. Ten román dostal cenu Dejšla Hemeta a také ji doporučil Barack Obama v takovém tom svém letním čtení. On má ty dvě vánoční a letní, on ho tady nějak jako doporučoval v tom letním čtení. A je to také román, podle kterého momentálně vzniká film. Um, je to román, který je postavený na nějaké takové jako thrillerové zápletce trochu a zároveň tak jako máme takzvané ty buddy movie, prostě o, o té, o té dvojci těch parťáků, tak tady je to něco velmi podobného, protože základní východisko je, že dvěma otcům logicky zabijí dva syny, kteří jsou homosexuálové a, a s těmi otci neměli dobrý vztah. A tady tihle už jako postarší pánové si najednou uvědomí, že by to těm synům, to jak se špatně chovali během jejich života, měli vrátit aspoň po smrti. A vydávají se vyloženě na lov uh, vraha těch synů. Kozby prostě se s tím jako vyloženě nemaže, je to velmi takové tak podobně jak ostrý, jak břitva je, je ten název, tak velmi podobně působí styl. Jsou to krátké věty, málo když se mluví nějaké souvětí metafora, pokud tam je, tak je spíš nějaká jako kliše, taková jako klasická, ale máte pocit, jako by říkají prostě ty postavy, které ani jako by nic jiného neznají, ale že nějak to jako tomu prostě sedí, pro ránu se nejde daleko, ale zároveň tam máte jako ty emotivní pasáže, máte tam ty pasáže, které překračují nějak hranici toho žánru, jsou to nějaké i úvahy o té společnosti jako takové, jak my fungujeme a tak a na čem vlastně ve skutečnosti a v tom životě opravdu záleží, jestli všechno tady tohle, co třeba během toho života dělají ti otcové, kteří jsou navíc problematiční sami o sobě, byli ve vězení, jeden z nich je jako alkoholik těžký a tak dále, tak jsou, jestli, jestli opravdu jsou to ti lidi, kteří mají někomu co vyčítat, jestli to všechno vlastně není naprosto banální, což vlastně potom musí těm lidem ukázat až ta smrt někoho blízkého. Zajímavý román, opravdu pokud hledáte něco, co je třeba neotřelějšího v tom detektivním thrillerovém žánru, něco, co do toho nespadá úplně 100%, nenaplňuje to ty naprosto jasné představy o tom, jak by to mělo vypadat, ale je to opravdu román někde na hranici psychologického takového jako dramatu, dobrodružného dramatu, rodinného dramatu a právě thrilleru který opravdu má spát, krátké kapitoly, dokážete ho přečíst velmi rychle, tak Ostrý jak břitva je podle mě, nebo Slzy Ostrý jak břitva je podle mě jako velmi, velmi dobrá volba, třeba i společně s tou asfaltovou pustinou, která tedy už vyšla v tom minulém roce. U žánrovější americké literatury ještě zůstaneme, protože tady mám knihu, která se jmenuje Severoamerické jezerní příšery a napsal ji Nathan Bolingrad. To je sbírka devíti povídek, které už podle názvu jak si naznačují, že se bude jednat o povídky hororové. Ta kniha je debitem tohoto autora, přestože je to debit trošku pozdní, protože už by bylo přes 40, když tohle, tohle vydal, ale mělo to obrovský úspěch. Hned to dostalo i nějakou cenu, dostalo to cenu Shirley Jacksonové, takže velmi uh, známé americké spisovatelky, uh, takové asi klasické hororové, která inspirovala třeba Stephena Kinga a tak, a tak tady cenu téhle autorky to dostalo. A byl to fakt jako hit obrovský olaz. On potom vydal ještě nějaký román a myslím, že další sbírku povídek. Tyhle povídky jak si fungují, jak na tom nadpřirozeném hororovém podhoubí toho hororového žánru, tak na takovém tom trochu kingovském, kdy je mnohem děsivější než ty věci, které jsou nadpřirozené, děsivé, tak jako na první pohled, tak jsou potom spíš děsivější ti lidé jako takový, jejich chování, jejich problémy a všechno vlastně nějak spíš jako vyvěrá z té lidské psychiky. On se hodně obrací k takovým těm klasikám amerického hororového žánru, k takovému tomu klasickému vyprávění, myslím, teď jako to třeba i to jako ústního nebo něco takového spojenostou s tou přírodou a tak dále, o čemž tady i vlastně mluví všechny ty výňatky z různých jako recenzí, že jsou to jak nadpřirozené magické hororové výjevy, tak potom ta temná, temná místa, která jsou vlastně, vychází z těch lidských duší, a právě potom, že tady vlastně on oživuje tu nejlepší hororovou tradici, obzvlášť tu americkou hororovou tradici. A opravdu tady zase se zdůrazňuje to, že uh, jednak tam můžete pocitovat i soucit a hrůzu, ale také odpor vůči špatným lidem. Takže právě lidé jsou v něčem také velmi důležitou součástí těchto povídek. Obecně hororový žánr je samozřejmě dlouho uh, populární, ale. Já se osobně ji čtu velmi málo, protože mám problém v něm najít něco, něco jako zajímavého, něco, co nabízí něco navíc, něco, co je co mě třeba prostě po těch jako letech různých hororových příběhů a filmů prostě překvapí, a myslím si, že tohle by mohlo trochu vybočovat, což už podle mě trochu vyznívá i z toho, co jsem říkal, že to není jenom nějaké obyčejné strašení, ale je tam také tak trochu něco navíc. Navíc je to povídková sbírka, což také není třeba úplně úplně typické, přestože třeba Stephen King, samozřejmě, pokud bych se k němu zase měl vrátit, napsal mnohé uh, povídky. Takže, takže tohle je podle mě a taky moc zajímavý typ severoamerické jezení příšery. Co se týče anglicky psané literatury, tak tady mám jednu knihu historickou, která se jmenuje Portrét manželky a napsala ji Maggie O. Ferelová. Myslím si, že v nějakých minulých vánočních typech jsem zmiňoval knihu Hamnet, která se stala velkým hitem nejen tedy v Británii, ale také na českém trhu. Opravdu se prodávala velmi dobře a bylo na ní množství různých ohlasů, recenzí a vesměs pozitivních. A tady se tedy vydala potom i v češtině její nová kniha, která se jmenuje portrét novomanželky, která se teda také podobně jako Hamlet věnuje historickému tématu. V tomto případě to zachycuje historickou událost a historickou osobnost, která Lucrecí, což byla vevodkyně z Ferrari, která žila v 16. století a její smrt, kdy ona umřela jako velmi, velmi mladá, snad ještě nebyla ani 18 let, dodnes obestírají nějaké tajemství. Protože ona si vzala člověka, kterého nemilovala, což tehdy samozřejmě nebylo zas tak překvapivé, ale byl mezi nimi velmi napjatý vztah, on si ji taky nechtěl vzít, původně si chtěl vzít její, myslím, sestru nebo něco takového a odvezli ji jednou na nějaké velmi odlehlé sídlo tento vévoda a ona tam zemřela. Dodnes se vlastně spekuluje, proč úplně jisté to není, velmi pravděpodobně to bylo na nějakou chorobu typu tyfus nebo něco takového, ale už v její době a drží se to těch několik staletí se vyskytly spekulace o možné vraždě, že ji ten manžel vlastně úkladně zavraždil. A zase tady tenhle, tahle výchozí jaksi situace slouží McGeeho Fedelové pro vyprávění příběhu, který je čem trochu výstřední, hodně čerpá z nějakých pohádek, z mítů, nejen tedy vlastně příběhem, ale i tím jazykem, stylem. Ten jazyk bývá v jejím případě, obzvlášť v téhle knize, někdy nazývá náš jako manieristickým, takovým vyloženě až přehnaně eh, jaksi stylově vyhraněným nebo něco takového. Ale pokud máte rádi prostě historické romány a obzáš třeba z téhle doby, tak si myslím, že tohle by vás nemělo, nemělo minout. Přestože třeba ty ohlasy kritické byly hodně různorodé od velkého nadšení až po velké zklamání, to už potom člověk samozřejmě musí posoudit sám, ale eh, z historických románů, které vyšly v posledním roce, je to určitě jeden z těch jako nejvyhlasnějších, i co se týče nějakých ohlasů v zahraničí a podobně. Co se týče dalšího historického románu, který zachycuje teda ale dobu pozdější, a to je 20. století, je dekádu od roku 29 až do roku 39, tak je kniha Floriana Iliese, která se jmenuje Láska v časech nenávisti. To je kniha, o které jsem mluvil jednak už tady ve videu, jednak třeba v české televizi, kde jsem byl v dobrém ránu, kam chodím pravidelně s knižními typy, tak jsem ji tam donesl, protože Autor této knihy, spisovatel, historik umění Florian Ilies napsal velmi úspěšnou knihu, která se jmenovala 1913, byl to mezinárodní bestseller a i v Česku se je vyprodal a v určitou chvíli nešel vůbec koupit, prodával se v antikvariátech za strašně velké peníze ale oni potom hostu vydali znovu, už to takový problém nebylo, on ještě potom napsal pokračování 1913, to jsem ještě chtěl vyprávět, takový, takový tenčí dodatek. A teď tady přichází znovu knihu, která se jmenuje Láska v časech nenávisti, kronika citů 1929 až 1939, ale i tady se vlastně blíží podobně uh, tě tou formou k těm předchozím románům 1913, které jsou založeny hodně na velké množství jmen, takových jako příhod, velmi krátkých odstavců, kapitol, které zachycují různé zajímavosti, tak nějak jako se vzájemně prolínají, protože. Samozřejmě v době této 29 až 39 už jako to nadšení po konci první světové války upadá, přichází velká hospodářská krize, nastupují nacisté k moci a opravdu svět zase spěje k té válce další, druhé světové. A právě v, těchto, v tomto období, kdy se tak trochu začíná zase všechno hroutit, eh, možná více než kdy jindy vystoupí ta potřeba lásky. A on si právě bere tedy eh, různé historické osobnosti Žána Paula Sátra, Henryho Millera, Pabla Picassa, eh, Tomase Mana, Bertolda Brechta a tak dále na kterých jako ilustruje právě eh, nutnost lásky a samotnou lásku jako tedy takovou, ale zároveň eh, samozřejmě eh, nějakým způsobem vypráví i o dějinách, o těch tragédiích, které se začínají dít o možnosti třeba emigrace se Německa a podobně. Jak říkám, ten jeho styl je velmi specifický, opravdu jsou to jako spíš kratší, kratší texty, nevím, jestli to teď úplně bude dobře vidět, ale jsou to věci, které jsou založeny hodně na nějakých jeho jako zjištěních, zajímavostech, které tak pak jako pro pléta, ono je to čtení velmi velmi zábavné, není nějak jako zvlášť náročné ve smyslu toho, že by používal nesrozumitelný jazyk, ale těch jmenů je někdy hodně a, a fakt se tak projínejí, že to je třeba někdy na tom tohle může být náročné, ale je to velmi jako hravé, vtipné, živé a zároveň také samozřejmě smutné a, a tak dále. Takže to je také jeden z mých velkých typů, kterému se určitě vyplatí věnovat pozornost. Další román, který tady mám, tak je román od autorky, která napsala knihu Osmý život, takovou obrovskou, rozsáhlou knihu, která byla velmi také populární a věnovala se vlastně gruzínské historii protože ta autorka žije sice v Německu, ale je k gruzinského původu. Tady totiž vlastně ta autorka zachycuje konec 20. století v Gruzii, tudíž Gruzii, která se vymanila z moci Sovětského svazu, který se rozpadl, rozpadl se na několik států a najednou ten stát musí začít žít jakoby sám, což je samozřejmě dobře, ale to neznamená, že mu to nepřináší problémy. A potom druhá jako časová linie je v roce 2019, kdy se ty postavy potkají, ty stejné z těch toho, z toho 90. let, se potkají na jedné fotografické výstavě jedné zemřelé té kamarádky, která tedy se toho nedožila. A vlastně najednou mají čas rekapitulovat, podívat se na ty vztahy a třeba si také některé věci odpustit. Je to opravdu zase rozsáhlý román, který má nějakých snad taky 900 stránek nebo 800, který zachycuje opravdu První lásku, takové ty jako opravdu klasické lidské problémy, až pro problémy ty politické, které už jsem tady jako zmínil, které souvisí s tím vznikem toho státu. Takže opravdu uh, různé příděly jako potravin, um, obrovské, obrovský rozmach prode heroinu, na kterém se stává je závislí velké množství Gruzinců a tak dále. Obrovský román, velmi jako talentované vypravečky těchto velkých příběhů, ona opravdu nešetří stránkami ale zároveň to málo kdy někdo vyčítá, že by jako to neudržela pohromadě. A je to opravdu taky jako ten klasický román společenský, vlastně s velmi prokreslenými zajímavými postavami, které spolu mají různé vztahy, křivdy a tak dále. Opravdu také, tak jako velké, velké doporučení, které si myslím, že by mnohé z vás mohlo mohlo zaujmout. To mám román, u kterého bych ani nečekal, že někdy vůbec v češtině vyjde, protože já jsem o tom autorovi nedávno četl, ten autor se jmenuje Hugo Klaus a já jsem o něm četl třeba tak před tři čtvrtě rokem. Jeho nějaké kratší texty tady už jako kdysi vyšly, ale to opravdu nejznámější román Smutek Belgie tady nevyšel. A já jsem si říkal tehdy, no tak potom, co jsem si přečetl, o čem to je, jak dlouhé to je, jakým způsobem je to psané, tak jsem si říkal, no dobrý, tak toho se nikdy v češtině nedočkáme. A i na nakladatelství Rubá to prostě najednou oznámilo, že, nebo mělo to v plánu, ale já jsem to nevěděl, že vyjde tenhle román v českém překladu. Je to román, který má takřka tisíc stránek, 970 něco. A je to román považovaný za vůbec nejznámější nebo nejvýznamnější dílo psané nizozemsky. Přestože se to nazývá Smutek Belgie, ale on, autor Hugo Klaus, byl v lámské národnosti, takže tam, je to, tam to dává svůj smysl. A on napsal román, který je dodnes provokativní v něčem a pro um, tu danou oblast, jaksi skoro nepřípustný. A i celý jeho život byl toho Hugo, Hugo Klause, byl takový trochu provokativní ve smyslu jako těch názorů, které zastával v věcech, o kterých mluvila, i jak se vlastně potom rozhodl skončit se svým životem pomocí eutanázie, což bylo velmi kritizováno tehdy. A on tady popisuje v tomhle románu, který zachycuje období před druhou světovou válkou, druhou světovou válku a po. Je to takové trochu autobiografické, minimálně ta, ta hlavní postava je takové jeho alter ego, je to o dospívání jednoho chlapce, který chodí do takové církevní školy, kde se o něj starají jeptišky a tak dále, a on chce být spisovatelem. A jeho rodina kolaboruje s nacisty, protože právě jde především o náladu proti francouzskou, proti anglickou a pro německou, protože jsou to ti vlámové a on s tím jako nesouhlasí, protože vidí, nakolik je ta společnost plná pokrytectví a tak dále, jak můžou všichni. Od těch heptišek až pro rodiče a tak dále. A on tedy chce být tím spisovatelem, což my se potom dozvíme, což není zas tak velký spoiler, že ta první část, kterou my čteme, ta, ta část Smutek, je vlastně uh, textem, který píše tady sám tento, uh, tento chlapec, později tedy už jako mladý muž. Ten román byl obrovský kontroverzní, on vyšel v 80. letech a, a strašně pobouřil tehdejší společnost, protože právě zobrazoval něco, co se do té doby, o čem se tolik nemluvilo, a to byla ta kolaborace s nacisty v této oblasti. Dostávalo opravdu jako velmi kritické ohlasy na to, že si o tom dovolil vůbec mluvit. Ale ten román je velmi specifický svým stylem, protože on používá různá nářečí, takové opravdu jako velmi specifické prvky mluvy a tak dále, takže i překladatelsky je to naprosto šílená záležitost, takže je to velký nejenom počin samozřejmě spisovatelský, literární, ale také překladatelský a nakladatelský, myslím teď jako v českém kontextu. Takže určitě byste to neměli minout. Já si myslím, že to moc vidět nebude, protože Rubá to třeba ani není moc aktivní na sociálních sítích, nebo tak, že by to někde propagovali. Ale věnujte tomu pozornost. Je to opravdu jako velký román. Šílený možná, ale opravdu velký, strašně důležitý, um, jeden z nejvlivnějších evropských románů 20. století. Neměli byste ho minout a je to opravdu jako šílená kombinace všeho možného. Je to, můžete to číst jako Bildungsroman, můžete to číst jako psychologický roman, jako válečný roman, přestože ta válka se ho tolik nedotkne. Vlastně taková ta skutečná na ty bojiště a tak dále, nebo jako román obsaní románu, což souvisí s tím, co už jsem říkal. Skutečně velká věc, určitě se na to koukněte a já vám to fakt jako doporučuji. Teď se přesunu k české literatuře a tady nebudu pokračovat o nic moc menším románem, on je teda nemá 900 nebo 1000 stránek, ale má jenom 600 a u jenom, ale je opravdu velký, hlavně jako rozsahuje i do výšky a tak dále. Je to román, který se jmenuje Poslední kacíř a napsal je Martin Chadima. Martin Chadima je středoškolský, vysokoškolský pedagog, člen Huzické církve, a e, autorů různých historických odborných publikací, e, spolupracoval například s rozhlasem a podobně, nějaké náměty pro televizi i napsal. A teď tady přichází i s románem, který je fakt jako velká bychle a odehrává se ve středověké Praze. A mnozí jej přirovnávají, byť možná spíš marketingově, než nějak jako z nějakého opravdu reálného e, spojení s románem jméno Růža od Umberta Eka. Přiznám se, že i já jsem se na to marketingově trochu chytil, protože miluju ten román Uberta Eka a chtěl jsem tady to nějak jako porovnat. Je to opravdu obrovský historický román, který vás vtáhne do toho temného historického záhadného světa středověku. Máte tady také dvojici postav jednoho člověka, který byl vlastně novicem vyhnaným z kláštera a jeho jako kamarádem, kteří prostě pátrají a pohybují se v té středověké Praze, odkrývají různé zákulisí, tajemství, záhady, propletají se různými osudy jiných dalších hrdinů a je to fakt jako fascinující. Máte tady také vlastně takovou jako mapku, legendu, opravdu je to v tomhle jako román takový dost propracovaný, a pokud někdo má hrát historické romány, a tak by tohle určitě neměl jako minout, protože to nejsou takové ty historické romány e, velmi jako jemného, myslím teď takového bulvárního charakteru nebo vlastně nepromyšleného, ale je to snad opravdu nám se takový ten jako velký historický román, e, který ale právě pracuje s nějakými e, žánrovějšími e, postupy. Takže pokud tohle vás zajímá, a nebo znáte někoho, koho to zajímá, tak právě tedy, prá, takže právě román Poslední kacíř je můj tip, který byste mohli u vánočních dárků rozhodně využít. Pak tu mám zase sbírku povídek, o které už jsem také mluvil v jednom z videí, a to je povídky navíc, které už jako tedy jednou vyšly. Tady je to ale doplnění sebraných spisů spisovatele Jana Nováka, je to sbírka Striptease Chicago a jiné povídky. To byl vlastně tehdy jeho debit, který vznikl na poput především Josefa Škoreckého, který si přečetl první povídku, která tady, v tom, která tady je a řekl Novákovi, ať dopíše zbytek, že mu to okamžitě vydává. Uh, tehdy samozřejmě ještě v 68 Publishers, a potom tedy po, po revoluci mohla ta kniha být i tady. A teď tedy je to doplnění uh, té velké řady už jako sebraných spisů Jana Nováka, uh, kdy tady se teda od toho původního vydání liší to, že je to i s doslovem, kde Novák vysvětluje právě ten původ toho vzniku a podobně. Uh, Novák je uh, autorem velmi uh, známých knih, jako je třeba zatím Dobrý a nebo v poslední době Kundera a také méně známých, přesto vynikajících knih, jako je Milionový Jeep, který tak jako není známý třeba v českém kontextu, ale v Americe byl nominovaný na Pulitzer, ale o Pulitzerovu cenu a je to fakt famózní román. Novák je velmi, velmi osobitý spisovatel se svým stylem, který je prostě rozpoznatelný, což třeba v české literatuře taky nebývá vždycky zvykem, je opravdu jako specifický a Není jako úplně jasné ho k někomu přirovnat, určitý vliv třeba Bohumila Hrabala tam právě nebo Josefa Škoreckého to bez pochyby ale opravdu je to jako ten styl je vyloženě novákův a můžeme si třeba myslet o některých těch knihách své, jako třeba o tom Kunderovi, ale prostě určitý jako druh talentu se Novákovi nedá upřít a navíc si myslím, že co se týče skutečně těch románů, tak je jedním z nejlepších českých spisovatelů vlastně současných a Striptease Chicago je tedy, jak říkám, sbírka povídek, které vznikly o emigrantech, které vznikly o Češí, především o Češích vlastně v Chicagu. Ty povídky tehdy ty Čechy docela pobouřily, nebyli úplně spokojení s tím, jak on se s tím vyloženě, teď jsem chtěl být prostý, prostě neštve a píše o tom životě takový, jako jaký je. Teď je to samozřejmě v uvozovkách, ale i u těch stinných stránkách toho, co se tam děje, o drogách a tak dále. A je to takové velmi nekompromisní, a, ale v tomhle právě velmi živé a, a takové jako dravé a je v tom jako podle mě fakt vidět takový jako ještě mladý, dravý styl a, a celkově ten novákův styl už se tam jako krystalizuje. Takže tohle je určitě doporučení společně s dalšími knihami Jana Nováka, z, z těch sebraných spisů třeba to určitě jako neuděláte chybu, když, když něco takového koupíte, protože, jak říkám, není to třeba tolik vidět, rozhodně to není takový ten největší hit současné české literatury, co se týče prodejnosti, ale co se týče kvality, to určitě pro mě je jako skoro sázka na jistotu. A teď ještě než půjdeme k té non-fiction, tak tady promluvím o knihách, které třeba můžete koupit i někomu, někomu mladšímu, byť věřím, že je ocení i dospělí čtenáři ale teď tedy začnu právě tou, kterou především možná ocení ti dospělí, a to je kniha J.R.R. Tolkiena, která se jmenuje Beren a Lutien. To byla jedna z nejočekávanějších knih skoro na českém trhu. Argo to strašně dlouho plánovalo vydat, strašně dlouho to odsouvalo, strašně moc chodili na to dotazy, co jsem vždycky viděl v komentářích, jako kdy to konečně vyjde, protože v češtině tenhle příběh nikdy nevyšel. Beren a Lutien je vlastně věc, která je Zmíněna v pánovi prstenů, ale je to jedno z těch, jako potom dál vlastně ten Tolkien to napsal, jako takové to rozšíření toho, toho světa, čemu se samozřejmě věnoval. V češtině to ale nikdy nebylo dostupné, on to potom jako editor ještě potom dělal ten jeho syn Christopher A konečně tedy to máme v ruce. Je to totiž příběh, který, jak říkám, byl v tom pánovi prstenu zmíněn, ale neúplně rozveden, což tady je. Je to příběh smrtelníka a naopak nesmrtelné vlastně elfí dívky, který je samozřejmě takovým tím prototypem té skoro zakázané lásky a takové to ale opravdu osudové a zásadní a životní protože co o čem svědčí, že dnes, když se podíváte na hrob J.R.R. Tolkiena, který má se svou ženou tak vlastně je tam napsáno i to Beren a Luthien, že to tam vlastně Tolkien potom právě nechal dopsat takže to svědčí o tom, nakolik pro něj to bylo velmi jako důležité on s tím jako různě pracoval tak jak on vlastně potom některé ty věci nedokončil a spíš jako rozpracovával dál a dál tak ten příběh měl jako podobný osud různě jako přepracovaný a tak dále ale pořád to vlastně nám dává nějakou komplexnější představu o tom, o čem ten příběh vlastně je a můžeme si ho právě takhle, takhle přečíst. Takže pro milovníky Tolkiena naprostá povinnost, to asi není potřeba říkat a pro ostatní také určitě jako zajímavá, zajímavá kniha, kterou by mohli ocenit. V takové té pořád jako temnější, dospělejší fantazy tady mám Dračí republiku, což je druhý díl, knihy, druhý díl série, kdy první se jmenuje Maková válka. To je román, který je, byl taky jako super úspěšný i právě zase na českém trhu, který hodně čerpá, autorka je sice američanka, ale hodně čerpá z čínských dějin a jak říkám, je to takové velmi jako temné, takové až jako militaristické fantazie o právě poslání možnosti samozřejmě jako toho třeba nějakým válkám jako zabránit a tak dále, není to prostě čtení typu Harry Potter samozřejmě, což já miluji Harry Pottera, ale je to úplně jako jiný druh fantazie, takže jak je potřeba samozřejmě fantazii vnímat skoro jako každý žánr jako rozmanitý a tak, tak tady je to přesně to samé a určitě to jako doporučuji, pokud to je, protože to je jako velká literární kvalita, co se týče fantasy, fantasy samozřejmě taky vychází fakt jako mraky, obzvlášť jako nějaké young adult fantasy, studuje je prostě obrovské množství a ta kvalita tam dost hapruje, stejně jako u všech jiných knih. Tak právě tahle autorka, která tady, abych upřesnil, je čínsko-americká, protože se narodila v Číně a pak emigrovala z rodičů USA a absolvovala vlastně čínská studia historie na univerzitách v Cambridge a Oxfordu. Tak a teď studuje vlastně východní azijské jazyky a literatury na univerzitě v Yale, takže naprosto jako super vzdělání tak ono to stalo opravdu různé ceny. Zase máte tam i jako mapku a všechno, všechno okolo, takže jenom upozorňuji, je to druhý díl, ten první se jmenuje Maková válka, ale když někomu koupíte rovnou ty dva, tak si myslím, že bude velmi, velmi spokojený. A potom jako něco zase, co je pro čtenáře, kterým je třeba 13 a tak dále, tak je to kniha Michaela Fabra, která se jmenuje D a ne v příběh do světu. On tento autor napsal také už jako různé knihy, kdy asi nejznámější je jeho Rozsáhlý, obrovský román z viktoriánské Anglie, jak víte, karmínový a bílý. To je strašná bíchle, takhle asi jako vysoká a no, taky má asi tisíc stran. A je to takový jako Dickens, akorát, že trochu ostřejší ve smyslu toho, co Dickens tehdy nemohl napsat napřímo, tak tam je jako psáno um, velmi přímo. a... Tohle je ale takové jako první vlastně um, jeho kniha, která je pro mladší čtenáře a je to vlastně příběh o dívce, která se narodila v zemi, kde, která jako prakticky neexistuje a žije někde prostě v, na pobřeží Anglie, chodí tam do školy a tak jako trochu nezapadá a vlastně má nějaké trošku zvláštní schopnosti, což se projeví především ve chvíli, kdy najednou zmizí písmeno D. Ze všeho vlastně, ze všech slov najednou zmizí písmeno D. A tady tahle mladá dívka se spojí s jedním již zemřelým profesorem a jeho fenkou, aby se vydali na pátrání po písmenu D a nejenom potom odhalují různé temné síly, temné světy a tak dále. A je to vlastně velmi jako nápaditý román, který, jak říkal Viktor Janiš, že by od tohoto autora klidně, což je překladatel této knihy, že by klidně od tohoto autora četl to třeba nákupní seznam nebo něco takového prostě, že je to opravdu jako velmi strhující e, román, který v něčem třeba upomene na letopisy Narnie a podobné fantazy e, romány, které se samozřejmě dnes už staly obrovsky, obrovsky slavnými. E, samozřejmě pokud máte rádi Lego, tak vám nemůžu nedoporučit knihu, která se jmenuje Lego, rodinný příběh nejslavnější hračky na světě, kterou napsal Jens Andersen. To je kniha, která vyšla v hostu a všichni tady píšou, nebo vlastně v recenzích byla strašně chválená, že je to neuvěřitelný a vzrušující příběh plastové kostky, která si v poslední století podmanila svět. Ono už vlastně, tahle legendární hračka baví opravdu všechny a nejenom děti, což moc dobře víme někteří, vlastně už jako přes více než 100 let, ale nikdy nebylo třeba všechno úplně jasné. Ale tady tenhle autor, Jens Andersen, dostal jako první přístup do rodinných a firmních archivů a dopisů a všeho této legendární hračkářské firmy a to právě mohl využít k napsání obrovské kroniky nejenom tedy firmy, ale také vlastně života zakladatelů a různých jako těch důležitých událostí v této Um, obrovské legendě, kterou aspoň někdy někdo, kterou aspoň každý někdy uh, prostě držel v ruce, vlastnil, měl nebo něco takového. A můžeme se vlastně podívat, má to opravdu jako i bohatou, velmi bohatou obrazovou uh, přílohu, je tak kniha, fakt jako povedená, pro je perfektní, teda já musím říct, že jsem ji ještě nečetl, ale uh, opravdu jsem na to dostal jenom, jenom skvělé ohlasy, na to, jak je to vlastně, měli popkulturní fenomén obrovský, ale tak obrovský, že je fakt známe v podstatě všichni. Máte to 70. léta, že to jde vlastně od rodokmenu a nějaké jak jako předmluví 20. leta 30. A skutečně až do druhého desetiletí 21. století, takže opravdu celý ten příběh nejslavnější hračky na světě máte v téhle velmi, velmi povedené knize, která je prostě podle mě jako perfektní jako dárek, to je opravdu, to je, to je typ na Vánoce, jaký by měl být podle mě. Teď už míříme do finiše, máme tady už poslední tři knihy a tahle bude především pro milovníky historie, nebo kteří se prostě zajímají o historii, je to kniha, která se jmenuje Kriegel, voják a lékař komunismu od Martina Gromana. O téhle knize už jsem tady taky mluvil, je to kniha, která vlastně se věnuje Františku Krígovi, takové velmi významné postavy československých dějin. Je to člověk, který odmítl podepsat moskevský protokol, čímž se stal vlastně vyděděncem v komunistické straně samozřejmě a zároveň jakýmsi hrdinou a vlastně i Václav Havel později prohlásil, že někdo by o tom Krígovi měl napsat knihu aby vlastně ukázal na tu jeho osobnost, protože ona nebyla jenom tak jako jasně pozitivní ve smyslu, že odmítl podepsat moskevský protokol, ale je to také člověk, který vlastně uh, po v 40. letech, na konci 40. let stál u vzrodu třeba lidových milic a podobně, takže uh, u věcí, které rozhodně pozitivní nejsou. Takže opravdu je to osobnost jako složitá. Martin Groman je známý, známý, velmi asi možná budete znát jeho podcast Přepište dějiny, který se věnuje dalším jako historickým tématům. A on, ten Kriegel, samozřejmě je tedy osobnost složitá, byl to jako vzdělaný člověk a podobně. A ten Groman se nesnaží jako vyloženě psycholo psychologizovat ve smyslu, prostě tohle je špatně, tohle je dobře. Nesnaží se ani moralizovat, jak, jak jsem tady říkal, ale uh, snaží se vidět Křígla jako osobnost právě rozmanitou, širokou od právě jeho práce až po uh, i rodinný život. Zase je to doplněno různými ilustracemi. Je to velmi jako dobře odvedená práce ve všech směrech, velmi kvalitní, uh, která je opravdu jako ozdrojovaná, není to žádný bulvár nebo něco takového, velmi rozsáhlá, takže vás to zabaví i na dost uh, dlouhou dobu. A pokud uh, někoho znáte, kdo se zajímá o historii, obzář Československou, tak tohle je jako úplně ideální dárek, si myslím. A pokud se o to zajímáte vy, tak samozřejmě i pro vás. Pak, kdybych měl zamířit trošku do filozofičtějších vod, tak nemůžu vynechat knihu, která se jmenuje Kdo tu mluvil o vítězství od Terezy Matějčkové. Já někde mám přebal, nevím kde, procentu jsem tu knihu četla, ten přebal jsem z toho sundal, ale tak aspoň víte teda o co jde. Tereza Matějčková je filozofka, taková odbornice především na Hegla, ale v poslední době je také jako velmi komentátorka um, společenského dění. Uh, teďka vlastně odešla nedávno z fakulty, z filozofické v Praze a, a má třeba vlastní podcast v týdenníku Echo, což um, u některých jako zbudilo různé kontroverze, k tomu se teďka nebudeme vyjadřovat, ale uh, právě její kniha, kdo tu mluvil o vítězství, je jakýmsi uh, si rozvinutím, jejich jako dlouhodobých úvah, které tedy jsou v mnohem jako filozofičnější podobě, než třeba právě někde komentáře v Echu a podobně. A je ta kniha je prostě jako fascinující, pořád dobře čitelná. Ona si vybírá různé autory, kteří jsou pro ní nějakým způsobem důležití, ten Hegel, Nietzsche, Kami a podobně. A, a nějakým způsobem potom pracuje s tématem rezignace, takového jako upozadění se, který nutně nemusí být v tom materiálním, jak to mnozí jako mají potřebu chápat, že prostě nebudeme kupovat si tolik a tolik toho, ale, ale i vlastně nějakým jako duchovním nebo, nebo něco takového jako vlastně ve vztahu k sám k sobě rezignace. Velmi jako zajímavá kniha, kterou se tady nebudu teď snažit, snažit jako převykládat nebo něco takového, ale pokud byste třeba z české filozofie neměli něco minout, něco, co zase mělo velké množství čtenářů a ohlasů, tak určitě tohle, protože pořád je to velmi jako přístupná, dobře napsaná kniha, čitelná, ale s opravdu jako hloubkou a podle mě jako s velmi zajímavými tématy, které mě osobně zajímají a, a, prostě argumentečně to prostě funguje a tak, takže opravdu z nějaké literatury tohoto typu doporučuji, kdo to mluvil o vítězství. A jako úplně nakonec tady mám tu knihu vůbec největší, ta je tak velká, že stojí velké množství peněz, když ji chcete převážet, tak si na to skoro musíte vyhradit samostatnou tašku. A je to kniha, která se mne dílo, je to dílo Williama Shakespearea a v překladu Martina Hilského. To už je něco, co už tady vyšlo, bylo to, ale tohle je to nové vydání, které to sjednocuje se Shakespeareou Anglii od Martina Hillského, takže to vypadá perfektně v knihovně. Já to mám dokonce otočím jakoby přední stranou, aby bylo vidět, že to jsou ty stejné edice, je to fakt jako perfektní a málo kdy se právě stane, že něco vychází tak jako kompletně. To je vlastně jako fakt jedinečné i v kontextu celosvětového vydávání Shakespearea, že máte všechno Shakespeareovo dílo v jedné knize od jednoho překladatele. Prostě hry, sonety a, a, a různé jako díle, která jsou jako sporná, apokryfní a tak dále. To všechno je v téhle knize. Jako jestli se něco vyplatí koupit, a pokud chcete mít něco doma jako knihu, tak tohle, protože Shakespeare je prostě naprostý klasik, kterému se nemůžete vyhnout, je to nejvlivnější dramatik všech dob, a který ještě navíc tady vychází v naprosto jako perfektních překladech, právě třeba v tom Martina Hilského, který je opravdu jako světový odborník na Shakespeara velmi uznávaný, který se navíc stal až skoro jako hvězdou um, literární nebo jako kulturní v Česku. Takže do toho se určitě vyplatí, to je jako skoro investice, protože ono se to taky, ta Shakespearean, kde se strašně dobře prodávala, byla i nějakou dobu vyprodána, myslím, že byl nějaký dotisk, nevím, jak to bylo s tím dílem, protože to už přece jenom jednou vyšlo v jiné podobě, ale vyšlo ale pokud to chcete sjednotit, tak tohle to je jako něco, co myslím si fakt udělá jako taky někomu radost. Máte tady k tomu i úvodní studii Martina Hilského, máte tady k tomu ke každému tomu dílu, ke každé básni máte vlastně nějakou charakteristiku, nějaký popis a uzavírá to všechno vlastně rejstřík Shakespeareovských postav, takže co víc si přát, jestli něčím skončit tohle video, tak právě dílem uh, od Williama Shakespearea v překladu Martina Hilského. A to už je teda ode mě dneska všechno. Ano, bylo to velmi dlouhé video, ale, ale, to je logické, protože jsem se toho snažil doporučit co nejvíc. Já vám děkuji, že jste se na tohle video podívali a tedy, jak říkám, určitě budu moc rád, že mě budete předplácet na Hero Hero, to mě strašně podpoří a snažím se tam vymýšlet neustále nové věci a, a jsou tam i ty soutěže. Teď to bylo o tašku s Shakespeare Company z Paříže a to už teda jsem vítěze vylosoval a teď už jenom dodám, že mi můžete sledovat na Československé filmové databázi, na databázi knih, na Goodreads a na Instagramu, všechny odkazy dám do, do popisku a teď už jenom tady se můžete podívat například na mé rozhovory, ten poslední byl s Petrem Onufrem, což je právě jaksi redaktor nakladatelství Argo a překladatel, který mimo jiné má právě vliv na všechny ty angloamerické věci, které v Argu vychází. Tady se můžete podívat na mé knižní nákupy nebo knižní přírůstky, těch tam je opravdu, opravdu hodně a můžete v nich najít nejenom tyhle knihy, ale opravdu velké množství dalších typů na to, co koupit. Tady se můžete podívat na mé dojmy z Paříže, kde jsem právě mluvil nejenom o té tašce, ale i o dalších literárních věcech a různých výstavách. A tady mi můžete dát odběr, to mě samozřejmě moc potěší a podpoří. Já vám děkuju a u dalšího videa zase někdy příště. Ahoj.